Vítám tady mezi náma Jirku Havelku, Věčeně. Dosud divadelního a čerstvé i filmového režiséra velice úspěšného typu. Jirka Havelka, já jsem tady vysvětlil princip Hvězd reflexu, každý měsíc... Ten já neznám právě. Tak. Neznáš, no. Já ti ho jenom řeknu, že každý měsíc vybereme, nebo od ledna jsme vybírali 5 lidí, kteří nás zaujali nějakým čím pozitivním, se něco povedlo, nebo pomohli staré babičce, nebo natočili pěkný film. A já jsem teda do prosince nebo už ledna? Ty jsi měl premiéru v listopadu, víš? Takže ty jsi ten jeden z těch 5 nominovaných za listopad. Aha. A my jsme tu volbu zdůvodnili takto. Běžnému návštěvníkovi kino neslibovala komedie vlastníci žádný velký spektakulární zážitek. Prostě komedie, co se odehrává v jediné místnosti během schůze členů společenství majitelů bytových jednotek. Zasvěcenější ovšem registrovali jméno režiséra Jiřího Havelky, jeden z mozků divadla o 105, divadelní hru, která sklidila velký úspěch a stala se předlohou filmového zpracování, napsal a sám si rezrežíroval její filmovou podobu. Je okořeněna hereckými esy jako Jiří Lábus, Tereza Hřišková, už ne, Ramba. Vojta Kotek nebo Dagmar Holová. 50 000 lidí za první víkend svědčí o tom, jak rychle se dokáže šeptání rozšířit. Reflex v recenzi označil vlastníky za komedii roku. Stačí? Jo, mě jo. Super. Tak jenom si, jako samozřejmě, že jsme rádi, přejeme ti to a chtěl bych si s tebou o tom chvilku povídat, no. Dobře, jenom asi by nebylo dobrý točit s klukům z 105, že jsem mozek o 105. Jeden z mozku, já jsem jeden z mozku, dobře. Jeden z 5 mozků, pro jistotu. Já jenom, abychom jako navázali z toho předchozího tématu, tak bych se možná úplně zprvu zeptal, jestli jsi byl někdy nemocný, takže jsi nemohl pracovat. Nebo jestli tě někdy nemoc limitovala? Jo, no, dvakrát asi. Jednou tak víc psychicky, jednou tak víc fyzicky. Co chceš? Co bychom si tak dali? Tak tu psychiku. Ne, tak dáme tu fyziku. Dobře. A pak matematiku. Dobře. No, shodou okolností je to takovým tajemstvím, ten producent toho filmu Marek Jinček to hrozně nechce nikdy říkat a tutla to, ale... Prosím tě, natáčelo se od 6. ledna, se mělo, kdy se podařilo ty herce vyblokovat na těch 10 dní. Asi po roce hledání toho termínu. A den před Silvestrem mě odvezla rychlá, protože mi tak začala odtýkat ruka. A ukázalo se, že mám 25 cm ucpanou tady žílu, že mám trombózu. Dost takového vážného charakteru, tak jsem hnedka byl převezen do Vinohradské nemocnice. A tam jsem na Nový rok takhle jako ležel a dělali mi tu, že mi to jako prošťuchovali a tu trombolízu a tak. A bylo to trochu blbý, protože jsem měl začít, možná ještě dřív, snad 5. Ty bys nemohl dělat tohle? Já tam spíš nemohl být vůbec. No. A tak ten jako producent to byl takový hodně vyděšený. A to bylo 3 dny, ono se to povedlo rozpustit nějak a vlastně dobrý. Jak se ti uspala trošku nějaká cévička? Se uspala cévička, no. A... Tak to ředím krev po týdnu. Ale nemusel se teda odkládat natáčení, stihl jsi to do toho. Vypadalo to asi 3 dny jako hrozně, já jsem si říkal, co se vlastně mě nějak nedocházelo, snad byl dost pod práškama a uvědomil jsem si až potom, že on byl opravdu jako extrémně nervózní, ten producent. No. Já nevím, jestli jste všichni viděli vlastníky, budeme se o něm dost bavit, čili ta znalost, já ji předpokládám, protože to vidělo k dnešním 250 lidí, ne 230 000 lidí, což mě přijde... Uf! 230 000. To bych si nezasloužil být hvězdou. 230 000 lidí. Jestli jo, prý. Což je v podstatě neuvěřitelná věc. Jo. Jako jo. Neuvěřitelná věc. Tady kritici říkali vždycky, nebo filmoví publicisti si stěžovali, že tady se chodí buď na fakt jako artový filmy 8-10 tisíc návštěvnost. Spíš 3-5. Tak 3-5. A pak na romantické komedie od 250 nahoru. A vlastně, že chybí takový ty malý, střední, malý, dobrý filmy, jo. A ty jsi vlastně větší dobrý film v tuhle chvíli. Zjistil jsem, že se to jmenuje, prosím tě, filmoví producenti, na to mají název Upscale, upscaleoví diváci. Že šuškandou se to rosto a jako rozšíří a jdou, i když jako s tím veškerým strachem, že to bude příliš intelektuální, tak na to jdou. Ale my jsme se teďka ocitli ale uprostřed mých otázek, to já můžu to připustit, já bych se v tom ztratil, můžu začít. Pojďme to ukončit. Ne, počkej, to ještě ne. Já bych se tě zeptal, tady Jirka Havelka učí na DAMU, tady zřejmě s adepty herectví řeší teoretické problémy, takže tady dost často. S
jsem tady hodně často, tady teďka vlastně Montmartre byl zavřený, teď se znovu otevřel tady klukama, že jo, Milanem a spol, ne tebou Milanem a Milanem Kuchníkou. Paní Kateřina Černá. A paní Kateřina Černá. A já jsem jako nadšený, protože znova můžu jako tady si dávat všechny srazy, akorát se to zkomplikovalo tím, že dokud jsem byl vedoucí katedry, jak jsem měl kartu, která mi dovolovala tady vstup z řetězový rovnou. Teď už nejsem vedoucí katedry a musím to obcházet a jsem teda extrémně nakvajzlej. A mě by zajímalo, kolik máš ročníků těch žáků, studentů? Já mám teď nemám herce, mám režiséry, dramaturgy ročník, pět jich je tam. A řekni mi, jaký oni chtějí dělat dnes? Kolik jim je, 20? 18? 20? No, od 19 do 22 zhruba. Jo. A poznáváš se v nich, nebo jako... Tyhle jsou v prváku a ještě jsou pro mě trošku takový, nevím ještě přesně, ale vlastně končí zároveň magistři, který jsem měl před 5 lety v prváku a ty s těma mám jako větší kontakt nějak, protože znám díl a z těch jsem úplně takový jako fascinovaný, těm vlastně spíš závidím všechno furt. A dokážeš si třeba, když jsi měl v kontaktu a pozoruješ, jak třeba bude vypadat to divadlo třeba za 10 let tady, nebo bude jiný? Ale to si myslím, to asi takovouhle ambici bych na ně nekladl. Jako tady je hodně všechno tak hodně setrvačný, v těch Čechách hodně dlouho trvá, než se něco jako, než já jsem přesvědčil někoho, že to, co natočím, nebude úplně divadlo, trvalo jako taky dlouho. Všechno prostě trvá dlouho a to úplně nevím, jestli jako jiný, ale pravda je, že to byl taky ročník, kde bylo 5 lidí, třeba Nina Žák, dcera od Kateřiny Žák, pojďte. A takový jako dva kluci, kteří pochází z takových amatérských podmínek z Poličky, kde jejich táta dělá amatérský divadlo, taky hodně různorodý, Anička Klimešová. A všichni vyšli a musím říct, že jsem jako fascinovaný tím, už jako v průběhu studia jsem byl, že jako tak strašně rychle nabrali nějaký obrovský teoretický zázemí, co jsem nikdy nestihl, že jsme se tak jako vzájemně dost jako si doporučovali knížky a tak, i když mezi náma už je relativně velká jako věková mezera. A všichni jako strašně rychle vstoupili tady nějak na tu divadelní scénu, takže ještě já jsem dělal to, že jich je 5, ale furt si vzájemně museli dělat režii, dramaturgii, protože my už ty funkce moc jako nectíme v tom kolektivním, v té kolektivní divadelní autorské tvorbě vlastně spíš tak jako fluktují mezi všema. Všech 5 si zároveň dělalo svoje vlastní představení o Babčenkovi novináři, který spáchal tu fingovanou vraždu, aby ho nezabili ty ruský tajné služby, ukrajinský novinář. A Press Paradox se to jmenuje, moc to doporučuji, hráli to v disku a teď to někam budu přetahovat. Že jako dokážou fungovat v mnoha funkcích a ta Nina je najednou už tady v dramaturgii Národního divadla s Martou Lipkovou. Ten Petr Erbes, Boris Jedinák hodně dělají spolu vzájemně jako režie, dramaturgie. Teď budou zkoušet Na zábradlí, příběh vlastně o prvních jezuitech. Anička Klimešová dělala Vladaře v komedii, poměrně takový známý hodně představení s takovou nastupující hereckou generací taky z naší katedry. Že se tak jako hodně rychle chytli a dělali jako hrozně moc. V minoru dělali Anička režii, ale dělali Boris prostě dramaturgy, že se tak jako rozjeli. Zároveň si utvořili uskupení, který se jmenuje 8 lidí, protože jich je 5 a ještě 3 scenografové. A s těma my jsme trošku dělali tady tu sametovou simulaci. A oni dělali ve federálu vlastně, zinscenovali přepisy těch komunistických, ještě když byl komunistický parlament, tak těch zasedání všech mezi 17. listopadem a zvolením Havla prezidentem. Bavilo je to? Bavilo je to moc, hlavně teda mě to hodně bavilo. Mělo to jako 2-3 čtvrtě hodiny a zaplnilo se to federální zhromáždění divákama, prostě vožilo to jako tou tehdejší dobou, ač vlastně lidma, kteří jsou o několik generací úplně mimo už od toho. A je to bavilo dost, ale možná jsou trochu výjimka, to úplně nevím, ale musím říct, že jako jsem z toho jako vypadl nadšenej. Už jako alternativní divadlo, jo, kde je vlastně jako zdánlivě dovoleno vše. Mě by zajímalo, jestli je něco, na čem ty jako kantor jako bazíruješ z hlediska toho divadla. Jo. Co vlastně musíš jako ovládnout? Jako nemáme samozřejmě žádný jako úplně, jako ještě jsou dost na základkách, třeba minimálně nějaký penzum, co by ten žák měl mít, jako to je přesně nadefinovaný, to my už nemáme, ale máme sylaby těch předmětů, který určujou, co bys trochu tam měl probírat. Ale ono, když řekneš alternativní divadlo, tak to je nálepka, o který se tady můžeme 4 hodiny bavit, která jasně. Prostě neznamená nic. A to víš, že jsou nějaký jako... To není v tom, že jako nemůžeš nic, ale nemá to nějakou jako přesnou pedagogickou metodu. Je to někde mezi jako metodou a chaosem permanentně. A spíš jde o to, že ten,
ten přístup je jako hodně jiný v tom, že to opravdu není hierarchický, že to je nějak jako partnerský. Když jsem byl vedoucí katedry, jak jsem tam natáhl vlastně lidi z mojí generace, takže tam opravdu neučí, tam učí všechno tak jako lidi, co vyšli z té katedry. Chybí tam trošku ty profesoři velmi starý, který vlastně postupně tak jako vymřeli, tak jsme se tam s tím tak potáceli. A dneska to je na nějaký hrozně, mám pocit, jako zajímavý bázi vysokoškolského studia, sice akademického, takže je tam hodně teoretických předmětů, ale zároveň je to neustále taková chůze v nějaký jako nejistotě. Jdeš na hodinu a nevíš úplně, no, co máš jako říkat. Někdo mi říkal, že ty, když učíš ty herce třeba v prváku, tak si třeba první semestr si jenom hrajete, jako s koskama, dětský hry, nebo takový ty základní věci, že učíš hrát. No, to bych taky, to by mě nějaký bavilo. Je to pravda, děláme hodně krvavý koleno v prváku. Krvavý koleno? Na flaš a flašku? Flašku ne, to je v páťáku. To je v páťáku. Ale, ne, pravda je, že jako na tom zážitku toho hraní si, toho herního principu základního se tam jako staví hodně. No, no ty totiž, když můžeš o divadle, tak vždycky použiješ slovo hra. To je pro tebe zřejmě jako dost důležitý jakoby, kořen, nebo něče, co bych řekl. Jako. No, ono to ani myslím nejde od divadla tu hru oddělit. Je to jako, hra je pro mě jako nějaký širší fenomén divadla, který jako menší kategorie hry. To jo. A kterou jako hru ti to divadlo nejvíc připomíná dětskou? Třeba Pexeso? Nebo, hele, nebo vlastně, to koleno teda, jo? Vlastně jakoukoliv v tom propadnutí do přítomnosti, že si všichni vzpomeneme, když jsme hráli jako krvavý koleno, tak prostě ten stres toho, to, že se fakt bojíš, to, že přitom to jsou jako kamarádi tvoji šestiletý, tak jako tenhle ten moment jako propadnutí do té přítomnosti, ten je v tom divadle zásadní. Nikoli to, co si všichni myslí, že jako předvádění děje, nebo jako demonstrace nějakých postav. To je jako kousek divadla, který vznikl někdy prostě v 17. století, kdy se začaly psát hry a tak, jako jo, nebo dřív samozřejmě v antice taky, ale jako je to maličkatý výsek jako toho, co divadlo umí. No. Hele, a řekni mi, není handicap třeba na FAMU, když učí jako někdo režii nebo tak, tak řekne, hele, já tady mám oblíbený režisér, ukážu film, to ty nemůžeš, protože to divadlo vlastně nemá stopu, nezůstane po něm vlastně nic. Pojmenováváš jeden ze základních principů divadla, je to tak, je to nezáznamové umění. No. Tím se strašně liší od toho filmu. Já myslím, že ty, možná se mýlím, ale ty si tohle musel vlastně hodně řešit teďka v souvislosti s vlastníky, že divadlo, z divadla vznikl film a divadlo ve filmu je strašně pomalá záležitost, že ty si musel nasadit všechny páky, aby si udělal, byl to úplně nový tvar. No a není to tak, já to říkám ve všech těch rozhovorech, kterých teda to je taky velký rozdíl, jsem zjistil filmu a divadla, že divadlo opravdu nezajímá nikoho a film najednou všechny. Jako jo. A teda v těch rozhovorech to vysvětluju, prosím tě, vzniklo to jako filmový scénář. A to, že z toho vzniklo divadlo, je jako pohnutka tomu, že Ostopitka už nevěděla co a měla grant a musela něco udělat. A tak vzniklo zároveň divadlo, jo. Ale je to psaný jako filmový scénář, ty herci na divadle dostali filmový scénář a je to prostě iniciovaný Markem Jeníčkem, producentem, kterýmu jsem dal asi 50. A vy jste to tehdy nedofinancovali nebo nesehnali jste prachy, tak si z toho udělal divadlo? No ani ne, že nedofinancovali, jako já jsem v situaci, že někomu jsem dal nějaký námět, na film byl víckrát a do nějaký fáze toho, že dělám asi 20. verzi toho scénáře, to došlo několikrát. A tak už jsem tomu ani nedával, jako, já už jsem tak jako, tak to beru jako setrvačnost, ale věnuju se divadlu. A tady ten Marek Jeníček překvapil, protože to dotáhl někam na radu a na fond a najednou měl na to peníze, a najednou řekl, že se to bude dít, já jsem byl až zaskočený tou trombózou vlastně, víš, možná bylo. Ale opravdu to, jako to jsem psal vlastně přímo pro něj, ale fakt je, že s Ostopětkou jsme měli 5 dní improvizací, které měly jako zásadní vliv na to, jak ten scénář vypadá. No. Asi každý, kdo viděl, jako já jsem viděl nejdřív divadlo, pak jsem viděl film, obsazení komplet jiný, kromě Halky Střešíkový, ale který si dal jednou roli klíčnice. Kromě toho Andreje Poláka, no. Andrej Polák, tak ano, to je veliký zjevení. Ale říkal jsem si vlastně, jestli nebyli ty děcka naštvaný, že si nemůžu zahrát ve filmu. A ty jsi mi to vlastně vysvětloval právě tím, že ty už jsi měl nejdřív film s obsazením. Jo, protože je to tak, jako psal jsem to i s nějakou viděnou vlastně třeba 80% toho filmového obsazení, který tam je, ale pak, jelikož jako ta moje víra v to, že se ten film může jako podařit, protože mi všichni furt říkají, že to není divadlo a furt mě nutí přepisovat scénáře a tak, tak já už jsem tomu jako úplně nevěřil, že by to vzniklo,
tak jsem se tomu divadlu jako dost zasoustředil a udělali jsme jako plnohodnotnou inscenaci, která byla původně na 4 dny v pohybu a vzbudila velký ohlas, tak se začala hrát regulárně a hraje se furt a je furt vyprodávaná. Ale jako já s tím úplně etický problém nemám, protože vím, že na začátku bylo jako tohleto, jo. Nicméně pravda je, že když jsem to tam jako oznámil, tak to ví, že to jako příjemný není úplně, protože tady v té naší jako bublině prostě film je to, co jsem říkal, jako to nějak zajímá ze své podstaty, protože je to průmysl a protože to vidí víc lidí, tak zajímá jako víc lidí. A pro mě to jako není víc, nebo nemám to nějak, že bych jako chtěl dělat film, protože bych byl známější, protože divadlo mě neuspokojuje nebo něco, ale hodně lidí to tak má, akor herci asi jo. Tak to samozřejmě teď s tím jako velkým ohlasem těch nominací to asi nějaký vášně vzbudilo, ale úplně to ještě nevím a určitě se s nima o tom. A jestli mě zajímalo, kolik lidí přišlo na to divadelní obsazení. Víš jenom, jako, jakou část té návštěvnosti hrajou roli ty herci? Asi podstatnou. V divadle myslíš? No ne, kdyby si to hrál se s těmi hercima ve filmu, jestli by na to přišlo třeba o 50 tisíc lidí, protože si myslím, že hlavně to téma je zajímavý. A že protože ty se strefil do něčeho, co baví vlastně každýho. Každý máme nějaký barák, nebo chodíme na nějaký schůze a vlastně... Ale s hercema z toho divadla by to nikdy takhle nevypadalo samozřejmě. Byl by to úplně jiný film, úplně bych chtěl jiný přístup, jako od začátku, ne 10 dní prostě na natáčení, respektive 8 na tu jednu místnost. A zároveň už to, že v tom jsou a hrajou to v tom divadle, je nějak limituje v tom přistoupit k tomu ještě jinak. A já myslím, že ve výsledku je to služba úplně všem. Jako jo, to divadlo se prostě vyprodává bez ohledu na film. Jasně. Na film se chodí bez ohledu na divadlo. A jenom to tak blbě paralelně nějak trošku teďka vyšlo, že se to vlastně hraje v oboje. Ale jako tu otázce rozumím, no to taky neumím odhadnout, nakolik tam to, že jsou to jako známé tváře, jako hraje tu roli. Ale myslím si, že aspoň co mi říkal ten producent, že ty komedie většinou jako mají ten obrovský nástup, prostě 100 000 lidí a rychle to klesá, protože se jdou hodně podívat prostě na známé tváře a tady to mělo dost opačně. Já na to byl o víkendu a plno. Prej vyprodaná Lucerna vo Vánocích, že to jako stoupe takhle spíš, což si myslím, že by vlastně udělala, že skutečně to jako nestojí na televizní známosti těch herců, ale to jsou spekulace. No. To je tvůj filmový debut, jo? Já jsem se vlastně ptal na to, jestli z hlediska toho srovnání toho filmu a divadla, jestli nebylo trochu frustrující, že u toho divadla vlastně ty jako počítáš s tím, že si ten divák v divadle může vybrat, co chce sledovat na té scéně, když to tady vlastně ty určuješ, co ten divák v tom kině uvidí, jo. Jestli vlastně se necítil jako omezený v tuhle chvíli, protože vy jste si to museli jakoby rozáběrovat a podle těch záběrů proudil ten příběh, jo. Ale vůbec jenom mi řekni vlastně, jak ty jsi na ten film šel, že? Protože jsi šikovnej kluk. Jasně, ten jako divadelní a filmový jazyk a divadelní a filmový způsob vnímání diváku je úplně jiný. A principiálně je jiný v tom, že prostě jedno je naživo a fakt to jsou živí lidi a vyžerou tam živou účast a ve filmu ne. Nikoli v tom, že víš, hrozně lidí si myslí, že divadlo a film je fakt podobný. A i ve všech těch jako televizích a tak, kde podstupují ty dramaturgické konzultace, tak jsou jako postaví na tomhle. A ten primární rozdíl je jinde. Prostě živej koncert je divadlu tisíckrát blíž než film, protože prostě probíhá na živo teď a tady a je neměnej v tom čase, proudí. Tak je jasný, že ve chvíli, kdy sice byl filmový scénář, tak jsme to postavili na tom, že divák sedí kolem toho stolu v druhé a třetí řadě a je jakoby součástí té schůze a skutečně může si vybírat, ale nemůže si úplně přesednout, vidí to prostě to, někoho vidí zády, někoho vidí předem. A od začátku bylo jasný, že v tom filmu tohle bude hlavní změna, že my budeme určovat, koho vidím, u koho vidím, kdy mluví, u koho vidím, kdy reaguje. A to byl jako zásadní pro mě objev v tom, že těch 8 dní toho natáčení bylo jako strašně rychlej a byl to velký chaos, protože je to jako těžko uřiditelný, 14 lidí kolem stolu, 10 lidí v malinký místnosti, prostě zavřený v okna, jako víš, jako hodně jako natěsno a nahusto. A měli jsme co dělat, aby jsme našli jako způsob snímání, který vůbec za těch 8 dní to pokryje, aby jsme natočili to, co chci. A tak jsme přišli na nějaký způsob, jako kdy kamera vlastně teče třeba 40 minut, má ten záběr, já jsem v té místnosti s nima, říkám, protože samozřejmě ty herci neměli čtený zkoušky, neuměli to tak, jak bych si přál, že třeba máme 20 dní a já to s nima naskouším úplně jako organicky, jako divadelně trochu a pak si to natočíme. A vznikl takový zajímavý způsob, že ty herci měli všichni takový systém taháků na stole, kdy prostě Tereza měla něco, co vypadá jako desky, tý paní, která to musí řídit, Jirka Lábus měl deníček, který kde jako má data a všude měli napsaný to, kdy mají reagovat na koho.
víš, jako kdy končí replika toho přede mnou a kde já do toho mám vstoupit. A díky tomuhle systému se podařilo takový hodně jako hrozně jako aktivní způsob, že oni opravdu těch 8 hodin, co jsme natáčeli denně, tak byli furt jako v trošku takovém stresu, jestli něco nejsou špatně nebo nestíhají nebo to. A vzniklo tam takový dobrý jako napětí, kdy nikdo moc jako nemrmlá, nedělá se moc jiných věcí, protože prostě se jede strašně dlouho, ta kamera nevypíná, není to jako dvě repliky a konec obrazu. Já jsem to do obrazu vlastně přepsal jenom zase pro schvalování na grantových komisích, ale jak jsme to točili v 20 stránkových jako kusech. A ta hlavní práce přišla vlastně až ve střižně. Jsem věděl, že to musíme jako pochytat co nejvíc a najednou ve střižně jsme zjistili s tím Otoušenovským, že tam můžeme strávit jako 2 roky a může vzniknout 10 úplně jiných filmů. Jo. To si řekneš z jedné místnosti s 12 hercema, to přece nemůže, tam jenom jako jeden způsob. A najednou vidíš, že to může být trochu drama, může to být dost komedie, může to být dost crazy komedie. Můžeš jako z téhle postavy udělat kladnou anebo totálně záporného hajzla jako a všechno jenom v té střížně, z toho materiálu, co tam máš. Takže tam to potom bylo trochu traumatický pro mě, který jako se těžko rozhoduje a vlastně u jako každou minutu v životě má trošku takovou jako paralýzu rozhodovací. Tak tady to bylo jako složitý, že než jsme našli s tím Otou ten způsob, že víme, že chceme vytvořit takový jako kubistický obraz, kde nikomu moc nestraníš úplně, nikoho nezesměšňuješ víc než někoho jiného. A hlavně jako nejdeš s jednou postavou, což byla hlavní výtka všech televizních dramaturgů, že vy tam nemáte hlavní postavu, já se říká, to je kolektivní hlavní postava. Tak to chvilku trvalo, no. Ale v tomhle smyslu, jo, tam jako to pro mě byla největší škola, největší zážitek, jak jako malý věci rozhodují o tom, jestli teď vidíš prostě toho, kdo mluví, anebo toho, kdo reaguje v tom, co já si z toho filmu vlastně odnáším, no. Hrozně rychle mluvím, všechno to chci říct, jo. Já přemýšlím. Jo. Já mluvím, vy přemýšlíte. Takže na Barvený ptáč vznikalo 11 let, tenhle film 8 dní a ty máš o jednu nominaci víc než na Barvený ptáče. Právě si řekl moji řeč, kdybych náhodou vyhrál, tohle jsem chtěl říct. Myslíš, že existuje nějaká víc nespravedlivá soutěž než je Český lev? Nebo je to prostě daný povahu té kinematografie? To nevím. Já jsem několik ročníků vůbec neviděl, nevím, kam to dospělo, tahle soutěž. Ani se nemoderoval? Ne, to ani jeden? Ceny filmové kritiky, Elva, ne. Jo. A to nevím, to jako spravedlivý to není. Dávají to lidi, kteří znají všechny ty lidi a podle mě tam totálně rozhoduje, jak u všech jako cen, kdo koho má rád a kdo koho nemá rád. A ty mi neřekneš asi rozpočet, to je tajný určitě, že jo? Ale já si myslím, že poměr cena výkon, že to je taková jako česká záhada Blair Witch, to je jeden z filmů historicky, který měl tak malý náklad, jednu kameru v lese a... Hele, asi tak nějak to bude, jako minimálně ten producent mě furt zve na obědy teďka. Jo? Jako já myslím, že on i nadsadil ten rozpočet, aby měl větší ty procenta potom od České televize. A to tady myslím, že nikdo není, to nesmí možná prozrazovat, ale... Já si myslím, že to no bylo to moc, šikovný no. Teda, byl to šikovný. Byl to šikovný, tak no. A dostal jsi chuť režírovat dál filmy? Já mám jenom chuť režírovat. No, jo. No, proč ne? Máš nějakou látku? Strašně moc. Já mám strašně moc. Já mám vlastně všechny látky trochu jako filmový, od jak živá. Jsem se v 17 hlásil na FAMU, tam mi napsali, že jsem moc mladý, a tak jsem se dostal mezi tím tady na DAMU a pak jsem se tam nehlásil, ale vlastně mě na tom divadle mám pocit nejvíc baví to, že jako si přináším svoje téma, svoje věci, teď to s těma lidma nějak, ať už je to prostě Vostopětka nebo Národní divadlo, tak to s nima nějak jako splichtím. Přijde mi neuvěřitelný, že mi někdo na to dá peníze, že mě zaplatí za to a já si jako bez toho, že bych přinesl text na začátku, můžu dělat, co chci a vlastně si tak jako natáčím filmy spíš. Takže, a tenhle ten film je zase spíš divadelní v jedné místnosti, takže nevím. Uvidíme, co to přinese dál. Počkej, já podle mě mluvím tak, že ty už ani nemáš otázky. Máš, všechno jsi mi řekl. Ty máš asi, ještě se vracím tomu Českému lvu, který tě zjevně, se na něj těšíš. Ono, polovina těch nominací je za herecký výkony, tam jsou třeba v jedné kategorii jsou až 2 až 3 lidi z toho tvého filmu. Tak přesně to ne, to už bylo opravdu tak 2. A píšu všichni o hereckém koncertu, já se tě chci zeptat, jestli máš rád sousloví herecký koncert jako režisér. Ne, v případě divadla úplně nesnáším, ale tak to je takový, že jako vytáhneš jednu složku z něčeho, co prostě drží jenom kompaktně.
celkově dělení na kategorie asi půl roku zpátky bylo v divadelním prostředí taková velká kauza toho, že zrovna to společenstvo vlastníků dostalo cenu divadelních novin za kategorii alternativní divadlo a spustil se takový jako velký hejt, který se potom přetvořil v takovou velkou diskuzi, jak vlastně nastavit kategorie, jako jak můžeš vtěsnat něco do prostě jako syntetického umění, který prostě jako dává dohromady hrozně moc těch, takže ono to vždycky je trošku umělý to dělení, že jo, nic tím nenaděláš, ale já nejsem ten, který tím nějak jako pohrdá nebo říká, že to je jako špatně a že jenom jako se má dávat jedna cena, ať se to jako dělí, jak potřebuje, ale... No, tak jako... Ale jako jasně, tak tam jsou herci, tam nic moc jiného není, tam jsou herci kolem stolu, takže to, že to má hodně nominací v hereckých kategoriích, asi správně. No jo, to jo. Já jsem se ptal na ten herecký koncert, jestli ty jako na to nejseš alergický, jako divadelní režisér. Jsem trošku, no. To jo. Hele, a z těch herců, který jsi tam vzal do toho filmu, překvapil tě někdo? Jako v nějakým... Nebo že třeba vyzněl jinak, než jsi, a třeba v tom dobrém slova smyslu? Tak já jsem neznal akorát paní Havlovou. A v tomhle smyslu mě jako překvapila. Protože když potkáš někoho nového, tak tě trošku překvapí vždycky. Ale jinak vlastně já jsem všechny dost znal, přemýšlím. Ale jako vlastně překvapila mě i Tereza, jako jak do toho šla, protože to měla těžkou tu úlohu v tom, že to fakt musí vyjíst jako a musí to jít někam dál. Samozřejmě se to rozbředávalo různýma forkama tak kolem stolu. Překvapil mě Vojta Kotek, jako vlastně všichni mě zároveň trochu překvapili, protože s někým jsem nenatáčel, že jo. Asi z mnoha z nich jsem zkoušel, ale tohle byl takový jako velký risk, jestli jako co to udělá, když se sejdem kolem toho stolu poprvé. A my jsme čtenou měli jednu vlastně krátkou. A to bylo takový dobrý, ale takový jako ahoj, že se tak všichni známe, to je cast, to jsou sami známí lidi, to tak se z toho jsem nic nevěděl. A ten první den, když jsme to začali, tak byl takový stresovej a vlastně se ukázalo, že to jako půjde, no, že tam není nikdo, kdo by nějak extrémně jako to hatil. Nějak měli všichni radost, že tam vlastně můžou být a můžou to dělat a to bylo skoro jako myslím stěžení, protože to dopadlo, jak to dopadlo. A dotočnou jste měli taky v té místnosti? Ne, to tam opravdu, tam nikdo netrávil víc času, než musel, ale zajímavý je, že ten čas, který to mohli ty lidi obětovat, byl dost rozhodující pro ten zasedací pořádek, protože jsme chtěli, aby to bylo jako v té lednové atmosféře, kdy se brzo stmívá, takže jako od začátku bude vlastně tma, přítmí, který se ale dalo točit jenom, když už teda venku byla tma a mohli jsme točit proti těm oknům tu tmu, takže ty, co sedí jako u té jedné stěny, tak jsou ty, kteří skutečně mají čas až do těch 8. Ty, co jsou tady, jsou tady. Jaký detaily. A úplně rozhodují o tom, jak tam najednou, jaký tam proudili energie a udělalo to jako úplně jiný jako trajektorie těch vztahů, než na tom divadle, protože se změnil ten zasedací pořádek z tohohle produkčního důvodu. A já jsem úplně nadšený, protože to házelo úplně nový věci jako jiný. Víš, najednou Čermákovi jsou jako ve středu, jako, jak se jmenuje, v čele. No ono vlastně to je taky, že si použili jiný rozestavení než v tom divadle, že z nějakého... Daný tímhle tím, že všichni prostě hrajou nebo zkouší, nebo je těžký je dostat jako na jedný. No opravdu, jestli se mýlím, ale tvým takovým tématem, který nebo věcí, která tě irituje a kterou třeba i v tom filmu představuje ten Lábus, taková ta nostalgie po těch starých časech, takový to, že se rádi propadáme do toho, do té bezpečný doby, která ale byla strašná, že jo. Jak on tam vlastně říká, že no, jak to bylo super a že vlastně... Dobrá doba už byla. Dobrá doba už byla, no. Takže je to tak, že ti to opravdu, jako je to pro tebe téma? Je to téma, ale ne jakoby... I s ohledem třeba, že jsi dělal na Slovensku třeba toho, takový ten retro muzika o tom Karolu Duchoňovi, což vlastně je taky jako takový to ukázat, jak to bylo vlastně šíleně bizarní všechno, že jo. To je jako velký téma, ten Karol Duchoň tady proběh jednou na festivalu v Praze a když přeneseš jenom... inscenaci z Martina doprostřed, to nevím, jestli vám něco třeba Karol Duchoň, vidím, Karol Duchoň co říká. Vlastně Karel Gott slovenský, jo, že jo, takovej velký hlas. Karel Gott, který ale umřel už v roce... On se uchlastal z 35, že jo. Takže ho podle mě, jako já jsem ho nezachytil už vlastně moc, jako. A hele, není to tak, že jako mě to irituje, úplně rozumím nějaký nostalgii po nějakým, ne jako socialismu, ne bolševismu, ale po nějakým jako
klidu životním, takovým jako tom, že to máš daný, že jako nemusíš moc přemýšlet za sebe. Vždycky si vzpomenu na Havla, si jeho na všech těch přednáškách potom mluvil o tom postvězeňském syndromu, kdy prostě, když vyšel z vězení, tak nejhorší bylo začít se jako rozhodovat sám za sebe, protože tam máš prostě nařízený ten denní režim, máš tam ty vztahy jasně daný, je tam hierarchie v těch vztazích, jako nejseš dezorientovaný vlastně ničím, jo. Všechno ti nastavuje ten systém a vlastně, jako kdybys byl adaptabilní zvířátko, tak v tom je jako nejlíp, jo. Nenesi žádnou zodpovědnost a najednou prostě pro něj si říká, že to etika je vlastně, jako jestli si vzít tyhle kalhoty nebo tyhle kalhoty ráno, je jako velký trauma, že jo. A mám pocit, že jako v tomhle tomu rozumím, že jsme jako společnost furt v nějakém postvězeňském syndromu a jako neodsuzuju to primárně, blbý je, když se to začne totálně jako otáčet a vlastně se to začne vydávat jako za nějakou pozitivní hodnotu. No. To je jako ale program České televize ČT1 je jenom o tom, že jo? Tam jsou jenom věci, které tě nutějí do nostalgie, starý pořady ze 70. let. Možná je to až nebezpečný. To víš, že o televize je jako nebezpečný nástroj, no. I když se jako rozmělňuje tím internetem, ale pořád jako na 70% má obrovský vliv, no. To v tomhle ten Karel Duchoň, já jsem dělal i Elity ve Slovenském národním divadle, což je zdramatizování vlastně STB svazku jako podepsání spoluprácí s částečně s Ústavu paměti národa na Slovensku a částečně s Ústru našeho. A není to nic jiného, než prostě naprosto ověřený svazky, tak jsme z toho udělali dramatický situace, protože ty řídící důstojníci byli velmi pečliví v tom, jak to zapisovali a je z toho vlastně vidět úplně jako všechno. Tak jsme jenom neudělali nic jiného, že jsme zdramatizovali s hercema ze Slovenského národního divadla. Samozřejmě tam figuruje i Babiš jako agent Bureš, Haščák, vlastně všichni, kteří i vylejzají kolem Penty na povrch s tou kauzou Kuciak. A měl tam jako velký ohlas, i vlastně jako kritický, dobrý. A teď jsem dělal v Martinském divadle, což je takový jako dost speciální divadlo v rámci slovenského kontextu, protože tam je Matica slovenská, je tam jako velký intelektuální zázemí mezi těma horama. Mají tam jedno divadlo, které vždycky bylo trošku výjimečný prostě v tom slovenském kontextu vedle té Bratislavy. A toho Karola Duchoně jsme tam udělali jako televizní estrádu z té doby, kdy on žil a jako rychlý průlet jeho životem, ale čistě v této jako nostalgii, takže lidi jako jsou dojatý, hrozně tleskají. Je to jako strašně prodávaný to, ale samozřejmě jako na konci tam dojde nějaký moment, kdy jako si uvědomí, že ona tam začne písnička Slovan, Slovan, což byla jediná až jako skoro fašizující, kterou jako nebyla převzatá, jinak prostě měl převzatý písničky jako Karel Gott jenom. A ty lidi jako přestávají tleskat a opravdu sami sebe nachytávají tady v té jako pasti toho národního sentimentu a té nostalgie po té době. A myslím, že to hrozně funguje tam, jo. A tady v Praze to jako absolutně nezafungovalo, protože tady je jako absolutně jiný intelektuální náhled na ty věci a obrovský sepsutí jako kritickou obcí. Věnovali mi prostě tady jediný odborný časopis divadelní, mi vlastně věnovali celý, jako, že jsem obhajovač normalizačního propagátora, protože on mluvil na Antichartě s Karlem Gottem a se Štajdlem, jako ten Duchoň. A my jsme to prostě vzali úplně z toho pohledu člověka, který jako miluje tu hudbu, prožil ten život a strávil ho u té televize v této jako laciný, upocený estrádě, protože on opravdu na konci života vypadal jak 60-letý, bylo mu 35, byl totálně oteklej, celým tím jako zrychleným životem. A jenom chci říct, že hodně zajímavý zážitek byl, že se to hrálo tady v té Praze, dohrálo se to v té inscenaci Karel Gott třikrát promluví, že říká, on se několikrát potkal s tím Duchoněm a vždycky mu říkal jako Karle, jak ty to děláš? Karle, ty bys mohl být, kdybys nežil tady, tak bys mohl být jako něco, protože on byl opravdu jako fenomenální hlasově. No. A 4 hodiny na to ten Karel Gott umřel, jo. A spustila se tady ta národní trizna. A že o chvilku na to ta Vlasta Chramostová a najednou jako mám pocit, že na tom bylo úplně vidět všechno po tady těch posledních 30 letech, jak je jako na průklepovém papíře, že prostě ten počet svíček u Chramostový, počet svíček u Gota, ta chuť jako propadnout se do té bezpečné doby, jako mě to teda jako strašně překvapilo, no. No, jiný typ nostalgie si připravil, teď, jak byla sametovka a výročí sametovky, že jste udělali ten velkolepý projekt těch rekonstrukcí. Klíčových. Mě teda zaujalo vlastně, nebo chtěl bych se zeptat na to Národní divadlo, vlastně na to, kdy jste vzali tady pan Hanzel, jeho, který u toho byl, u těch jednání mezi Adamcem a Havlem a jejich skupinama o sestavení vlády. Pan Hanzel to nahrál. A což je neuvěřitelný, že vás vlastně nechali to nahrát. Vy jste si to přepsali, doslova. Pan Hanzel to přepsal a vydal jako knížku. Vydal to jako knížku a vy jste z toho udělali prostě... Jsme z toho vybrali... Jak se tomu říká, scénický obraz? Nebo...
My jsme to nazvali, jak? Audio kinetická instalace. Kolik ti bylo, když byla sametovka? 9. 9. A když jsi to čet, jak to na tebe působilo? Ten dial kolem toho stolu, to je jako společenstvo vlastníků státu. Neuvěřitelně, mně přišlo, že to, jako, že to nemůžu přečíst, že to je takhle tlustý, že to budou jako záznamy to a přečet jsem to jako jak román jedním dechem, no, protože pravda je, že jako hrozně si uvědomíš to, jak jsi závislý jenom na jako interpretacích věcí, že jo? A ještě té době se historicky nevěnuje za tolik lidí, jako ten Jiří Suk vydává ty knížky jako hodně v tom pátra, ale vlastně vždycky jsi odkázaný na nějaký už jako výcud někoho jiného. A tady najednou při všech přepisech a při všech, jako, co možná k lehce došlo k nějaké změnám, tak máš pocit, že se propadneš do té chvíle a všechny prostě konspirační teorie, všechno jako se úplně rozplývá, jak jako listy na stromech, jo? Že to najednou vidíš, kdo to vedl, jako, kdy se potřebovali poradit, jak to řekli a vidíš, že ty velký historické momenty prostě dělají lidi a že to zatím nejsou prostě žádný jako bláboli a mýty a pohádky. A jako zvláštní věci jsem zažíval, úplně jsem si říkal, tyjo, taky Bělorusko, jako jo, že my jsme prošli tím takhle těma jednáníma, kde by byly zaznamenány ty věci v Bělorusku, protože tam přece to bylo jako velmi podobně. Těm pobaltským zemím se to povedlo, proč Bělorusku ne, jo? Proč zůstali v této sféře, proč tam je nějaký diktátor. Jakože tam by mě zajímaly zapsané stejné jednání, protože Andrej Sannikov, disident běloruský, který kandidoval 2010 proti Lukašenkovi, tak byl přece ministr zahraničí. Tam byli taky lidi zrození 89. ve vládě. A najednou si dosadili sami Lukašenka a dopadlo to takhle. Tak člověk tak jako si říká, jak je to hrozně křehký, že to jsou prostě lidi, kteří v nějakou chvíli něco rozhodli a něco udělali. A dopadlo to nějakým směrem. A mohlo to ale taky jako hrozně snadno dopadnout úplně jiným směrem. Já jsem jako ten dojem si z toho měl? No. Že to bylo fakt jako... Že to je jako v rukou lidí. Stejně jako prostě ceny, rozumíš, českého lva jsou v rukou lidí, že to je všechno jako v rukou lidí a že málo kdy je zatím nějaký obrovský jako kolos, nějaký jako tlak, nějaká jako jasně. Nadnárodní síla, jo, že to prostě není dobrý tomu propadat. No. Zaujala ti tam nějaká figura, jako, když jsi to čet, nebo překvapil ti někdo? No musím říct, že to taktizování toho Adamce pro mě bylo jako neuvěřitelné. No. Jako, jak se asi snaží a jak mu to nahazují ten Pavel a Krejčí v pravou chvíli, že jo, ty pravý momenty, kdy už teda vidí, že to bude muset vzít někudy jinudy. Tak to jako hodně a taky je neuvěřitelné, jak se jako učila ta druhá parta, no, jak jsou jako zmatený. To je takový, ta kniha se jmenuje Zrychlený tep dějin, pan Hanzelí vydal, jako doporučuji, že to, i to dal do takové divadelní formy, jako 10 dějství, 10 jednání mezi tím po revoluci, prostě to první je třeba 28 listopad, ne, a posledně někdy v prosinci. A během toho se vymění ta komunistická vláda, jsou tam několikerý pokusy, až to skončí tím Čalfou a teda tou vládou prostě v čele s Čalfou a Havlem jako prezidentem. A strašně moc, jako mě tam překvapilo, jak jsou zaskočeni, když po nich něco chce a jak naopak pak jako jsou moc, protože už mají připravený ty a vidíš, že opravdu to byli lidi, co se učili jako za pochodu a prostě to zvládli, jako obstáli v té historické chvíli. A hodně zajímavé bylo to napojení na to federální shromáždění, protože najednou Adamcová strategie je neustále upozorňovat, že jsme právní demokratický stát a všechno musí projít jako jednání ve federálním shromáždění, kde jim to bylo úplně jedno, že odhlasovali, co chtěli. Naopak ten tlak občanského fora je to, že my nemáme tu ulici pod kontrolou a může se stát cokoliv, jestli s náma nevstoupíte do dialogu a my nepřineseme jako jasný body, na který jsme se dohodli. A je to takovýhle tlak těch dvou věcí. A když pak pročítáš ty záznamy z toho, co tam schvalovali v tom federálu, tak je to jako úplný bizár, že se věnovali prostě tomu, jestli vyslat tohodle poslance nebo ne, tohodle na já nevím, na Kubu. Víš, a tady se jako dělo tohle. Já bych mohl povídat do nekonečna, zastav mě. No, ty jsi ještě zastavil, kde jsi se zastavil u té postavy Václava Havla, kde vlastně ty jsi si vlastně během těch jednání, jakou on hrál roli, jo? Že vlastně tě uklidnilo, že skutečně to byl člověk, který nějakým způsobem to skutečně řídil, nebo... Je to jako nespochybnitelný po přečtení té knížky a jako existují dokumenty, že ale většinou už ho sledujou jako v té době jako prezidentský. A jo, tam jako... Vidí, že to je člověk, na kterým jako oni spolíhají, čeká se na jeho rozhodnutí, strašně dobře tu diskuze vede, jako umí je odlehčit v pravou chvíli, kdy tam je nějaký napětí, prostě jako mediátorem toho, není jako urputnej, jako dělám prostě vtipy. Já odcházím, já nejdu kout pikle, já se jdu vyčurat,
Odlehčí to. Odlehčí to v tu chvíli, kdy jako má to jako čím dál tím víc, samozřejmě ke konci to má v rukou. A z dopisu Olgy asi teda nevyznívá to úplně jako... Cože? Já už to brečím nějakou dobu. Fakt, jo, jo. Jo, no tak protože pan Hanzel s chodou okolností, jako když mi byla předávána cena Olgy Haulový, tak my jsme se sešli v Nové Bodově Národního divadla, Národního muzea. A tam, jak jsou ty dvojsedačky v tom kongresovém sále, tak my jsme si spolu vyzbyli tam vepředu. Takže my jsme se takto seznámili a vlastně my jsme se od té doby neviděli a on sem dnes přišel, což pro mě už třeba byla hrozná jako podsta. A teď ještě jak o něm mluvíte, no tak já už jsem to takže... Tak my už radši... Bylo to ve stejným sále, jo? Jo, to je zajímavé. Bylo ve stejným sále, ještě kešel, no, tak já ježiš. Jsem hotová na dva. Já mám asi. Jo. Dobrý. Čistý. Je čistý. Tenhle ten jo. My už teda toho moc neřekneme raději, aby ty kapesníků máme taky omezení množství. Chci říct, že tohle setkání s hvězdama Reflexu není poslední, že v únoru uspořádáme další. Zase my asi. Pokud bych vás nominoval za leden, tak jo. Možná, že za ten dnešní večer byste si to určitě zasloužili. Já vám ještě jednou děkuju, že jste si udělali čas. Děkujeme.